Ahoj děti, jsme na straně 41, nadepsané D4 a pokračujeme druhým cvičením. Máte již přečtené zadání? Tak chvíli počkám. Počítej a spoj. Jo, počítat příklady, 13 minus a spojovat se rozklady. Na to se připravíme pomocí tohoto interaktivního cvičení. Tak, příklad. Jestli víte výsledek, tak je to fantastické, ale vyberte k tomu rozklad, který vám pomůže. Ano, tenhle, ten. A výsledek je tedy 5. Ano, 13 minus 8 rovná se 5 za pomocí 13 minus 3 minus 5. Další. 13 minus 6. Čím si pomůžeme? Kterým rozkladem? Výsledek. Rovná se 7. 13 minus 5. Čím si pomůžeme? Kterou barvou? Výsledek. Rovná se 8. Já vždycky chvíli čekám, než mě to řeknete. 13 minus 4 pomůže nám. Ano, 13 minus 3 minus 1 rovná se. 9. 13 minus 9, tak teď jsem zvědav. Ano, rovná se 4. 13 minus 7. Ne, ne, tady. Rovná se 6. Chválí nás Matýsek, takže kolik je 13 minus 5? Ano, myslím, že říkáte 8. No a s čím to spojíme? S kterým rozkladem? Do 10 a přes 10. Ano, takže tohle to také 8. No a mělo by to být spropojeno. Já se podívám na kontrolu. Ano, svítím zeleně. No a vy už víte, že ten zbytek děláte samostatně. Tak prosím, přerušte video. máme hotovo, jako vždy si vezmeme na pomoc řešení. Tak, 13 minus 5 rovná se 8, protože 13 minus 3 minus 2, což je rozklad té pětky, rovná se 8. 13 minus 7 rovná se 6, protože 13 minus 3 minus 4 rovná se 6. A další, 13 minus 9 rovná se 4, protože 13 minus 3 minus 6 rovná se 4. Tak, půjdeme na jiné příklady. Ve druhém sloupečku 13 minus 6 rovná se 7, protože 13 minus 3 minus 3 rovná se 7. 13 minus 4 rovná se 9. Protože 13 minus 1, minus 3, pardon, ještě jednou, 13 minus 3, minus 1 rovná se 9. Už moc spěchám, tak zpomalit. 13 minus 8 rovná se 5, protože 13 minus 3, minus 5 rovná se 5. Máme to? Výborně. Tak jsme se zase utvrdili v tom, že umíme už dobře počítat příklady 13 minus.